Zdravíme vás u podcastu Na burze, ve kterém vám představujeme méně známé, ale velmi zajímavé osobnosti z prostředí českého kapitálového trhu. Jmenuji se Přemek Pap a společně s Jirkou Kovaříkem moderujeme tento podcast. Náš dnešní host by se dal bez nadsázky nazvat chodící pamětní knihou českého kapitalismu. Během své dosavadní kariéry prošel celou řadou významných finančních institucí nejen u nás, ale i v zahraničí, aby si nakonec sám založil firmu, která pomáhá získávat jiným společnostem kapitál. Jméno našeho hosta je významně spojeno s trhem Start pražské burzy a patří mezi vyhledávané hosty investičních konferencí a přednášek. Je odborníkem na dluhopisy a korporátní financování vůbec. Naším dnešním hostem je finančník, investor, ale také spolupracovník pražské burzy Tomáš Michálek. Tomasi, vítáme tě na burze. Díky Přemku, díky Jirko. Ahoj Tomasi, ještě jednou. Možná pojďme na začátek probrat trochu tvoji historii, osobní historii. Ty jsi samozřejmě původem Čech, ale vyrůstal jsi ve Švédsku. Jak k tomu došlo? No, k tomu došlo tak, že rodiče mě do toho Švédska odvezli. V 70. roku tak se rozhodli, že budou emigrovat. A Švédsko byla země, kde moje máma už od 68. roku měla část svojí rodiny, takže pro nás to bylo jednoduchý. Táta chtěl do Itálie a máma chtěla do Švédska, no a kdo vyhraje vždycky v rodině, že jo? Matka, která to všecko řídí. takže jsme v 70. roku jako emigranti se ocitli ve Švédsku. A ty jsi tam vystudoval vysokou školu? Jo, já jsem vlastně začínal od školky. Do školky jsem, ve Švédsku se chodí do školy od 7 a mě bylo 6, tak jsem začínal ve školce. My jsme se odstěhovali do místa, který před 100 lety někdo vysekal do lesa a tam postavil fabriku na vany a 50 let později, v 50. letech, se tam lisovaly části karoserie do Volva. Tak tam jsme bydleli a to bylo takový, z tomu říkalo švédský Chicago tenkrát. Jo? To bylo plný vlastně cizinců, kteří přijeli za prací a majorita lidí tam byli buď to z Finska nebo z bývalé Jugoslávie. A já jsem vyrůstal v takovém getu, kde byli převážně Fíni a pár Jugoslávců, který jako já jsem považoval jako přátelé, no ale ty Fíni to byli nepřátelé. A moje máma mě dala do školky třeba. No a po roku teda si řekla, že mě dá někam jinam, protože viděla, že tam prostě byly velký problémy, že my jsme se rvali pořád a krev tekla. Tak mi dal do švédské školy, do první třídy. A já, když jsem začínal ten první den v té švédské třídě, tak máma se mě večer zeptala, tak co, jaký to bylo? Já jsem řekl, no bylo to skvělý, ale já jsem jim nerozuměl. A on říkal, jak jako nerozuměl, jak to myslíš nerozuměl? Komu jsi nerozuměl? Já jsem říkal, no nikomu jsem nerozuměl. A on říkal, proč jsi jim nerozuměl? No, protože mluvil nějakou řečí, kterou já neznám. A přišli jsme na to, že vlastně já jsem chodil do finské školky, kde jsem se vůbec švédsky ten první rok nenaučil. Takže já jsem mluvil plynule finsky a prostě když jsem potom přešel do té švédské školy, no tak to byla pro mě nová řeč, jo. A když jsi se vrátil do Prahy vůbec, jaký byl návrat? V 90. Já jsem jel s tátou poprvé v 87. Táta se vykoupil z těch všech dluhů, co tady měl a z toho vězení a tak dále, že ten komunistický režim na ty lidi, kteří odešli, tak házel různý blbosti. Takže táta zaplatil tenkrát nějaký symbolický peníze a vykoupil se z občanství a to vlastně vykoupil celou rodinu takhle v 87. roku. My jsme dostali nějakou amnestii, taky ty lidi, co odešli před 70. rokem nebo v 70. měli možnost se z toho vykoupit. No a tak jako táta zaplatil a jeli jsme sem poprvně, takže 87 jsem tady viděl prostě ten komunistický, ten konec toho komunistického režimu a odstěhoval jsem se sem až v 91., když jsem skončil vysokou školu ve Švédsku. Byl to velký kulturní šok, když jsi se vrátil a viděl jsi Prahu v 80. letech. My, co si to pamatujeme, tak to nebylo zrovna nejkrásnější město. Jo. Bylo to ohromný v tom 87., když jsme jeli přes Cínovec, tak táta se tam na tom Cínovci takhle jakoby zastavil, ohlížel se a jak tam byly prostě ty pahejly, ty mrtvý stromy a tak dále, tak mu jako z toho nebylo moc dobře. On žil vlastně 20 let v tom Švédsku v té iluzi a zkrásňoval si vlastně to prostředí tady a vlastně
žil svůj sen, tak jak to před 20 lety bylo. A teďka prostě ta realita ho uhodila a jeli jsme skrz Teplice tenkrát, což bylo jako velký ghetto. A za Teplicema řekl, tak dost, a jedeme domů. A já říkám, ne, teď tady máme babičku a pamatuju si, proč jsme sem jako měli jest. On říkal, ne, jedeme domů. Tak jsem prostě musel přesvědčovat. Nakonec jsme tady ten týden zůstali. A potom ve Švédsku mi říkal, víš co, já jsem takovej debil. Říkal, já jsem takovej blbec. 20 let v tom Švédsku jako žiju s tím, že chci zpátky do Čech. A teď mi to úplně přešlo. Jo. Takže jo, byl to ohromný kulturní šok, jak pro něho, tak i pro mě. Jako pro mě to bylo asi největší z dvou smyslů. Ten jeden, jak ta Praha byla podlešením a jak se ty lidi chovali k sobě. Ty lidi v té tramvaji byli nerudní, obecně v těch krámech byli nerudní, ty lidi se tady neměli rádi. Byli vystresovaní, byli ponížení, byli malomyslní, byli zlí. A jako ve Švédsku, když jsem vyrůstal, že tak nic takového nebylo. Ten svět byl prostě svobodný a krásný. Takže ano, byla to ohromná záležitost. Já jsem potom si našel kamarády a přátelé tady a zjistil jsem, že se lidi chovali jinak ve společnosti uzavřený a ve společnosti otevřený. A v té uzavřené společnosti skutečně jsem našel dobrý lidi a příjemný lidi a ty mě asi potom přijmuli v tom 91. se vrátit a navázat na to, co jsem tady zažil. Takže celý ten život vlastně je o tom, že se člověk hledá nějaké sociální skupiny a tam, kde mu je dobře, tak tam bydlí. No. Zmínil jsi vysokou školu. Co jsi vlastně studoval a plánoval jsi už na škole, že budeš finančník a bankéř už tehdy, nebo tvé plány byly úplně jiné? Já jsem studoval ekonomiku, protože já jsem neměl jinou volbu. Mně jako technika nikdy nešla, já nejsem nějak jako matematicky silnej a vždycky jako jsem uměl řeči a byl jsem takový víc jakoby na lidský vztahy. Takže jako pro mě ta ekonomika a máma studovala ekonomiku ve Švédsku přede mnou vysokou školu, takže tam mě k tomu jako trošičku dotlačila a potom mě pomohla. Takže já jsem vystudoval základní 4letou švédskou univerzitu, kde první 2 roky jsme řešili mikro, makro, statistiku a tak dále. Potom jsem se právě specializoval na finančnictví a na M&A, na mergers and acquisitions a moji poslední práci. Tu práci na té univerzitě, tu konečnou práci jsem dělal společně s tátou, který tady v tu dobu pracoval pro Volvo, když Volvo kupovalo, když Volkswagen kupoval Škodovku, tak oni tady zaváděli novou mechanizaci a můj táta ji dělal a viděl vlastně celý ten proces zevnitř, jak se slučujou 2 společnosti, jedna ze západu, jedna z východu. Já jsem na tom dělal tu práci, o tom M&A, takže jsem vlastně vyšel z té univerzity, že už jsem měl tu špičku v tom korporátním financování a v tom M&A. A tak pojďme rovnou k těm biznisovým začátkům. Kde jsi v Praze vlastně začínal? Co byl tvůj první zaměstnavatel nebo tvé první zaměstnání, jestli se tak dá říct? Můj první zaměstnavatel bylo nějaký rekvalifikační centrum R1000 se to jmenovalo. To byl kamarád, kterého jsem tady potkal, disident, kterýho jsem potkal v tom 87. nebo 8., který si založil firmu a který rekvalifikoval lidi z PZ-ek. PZ-ka byl podnik zahraničního obchodu a oni uměli německy, ale neuměli anglicky. A ten Jirka, který měl tenhle ten podnik, tak potřeboval ty lidi, aby ty lidi se překlopili do angličtiny. Takže já jsem s nimi začínal takovou tu hovorovou angličtinu po večerech a nejvíc lidí jako to nezvládlo, ztroskotali, protože říkali guten Tag, I am Jiří from Auspraha. Prostě motali tu angličtinu a tu němčinu a nezvládli to dát dokupy. Takže to byla relativně marná práce. Tam jsem rychle skončil a potom jsem šel, kamarád mě dohodil takovou práci, kde vlastně jsem od Vietnamců bral kojenecké šaty a chodil jsem tady po tržnicích a prodával ty vietnamské kojenecké šaty českým lidem, kteří obchodovali na tržnicích, tak to jsem taky dělal asi tak půl roku. A v létě jsem surfoval hodně
a jel jsem na České moře do Lipna, kde vůbec nefoukalo, že jo. A já jsem si ze Švédska jsem si přivez surfboard, sinker, relativně lehkou záležitost s malou plachtou, a tak jsem to prostě hodil na Lipno a ono se to potopilo. Jo? Tak jsem porozuměl, že takhle ne, no ale potkal jsem tam Vláďu Bartoníčka a ten mě půjčil, tenkrát ty Češi měli takový ty pontony, ty mistrály veliký, že na tom se prostě nikdy nikdo neutopil nikde, to prostě plavalo. A tak jsem jako ten se spojil, nebo potkal jsem Vláďu Bartoníčka a na podzim někdy tak jsme měli sraz, nebo já jsem ho potkal čirou náhodou, viděl jsem, jak telefonuje s takový ty, oni existovali ty budky ještě tenkrát, jo, s těma telefonama. Tak na Jiřího spodě brát stál Bartoníček, já jsem poznal záda, tak jsem šel k němu, říkám, ahoj, půjdeme na pivo, a on říká, jo, já jdu tady na pivo k Růžovým sadům a mám tady schůzku s nějakým klukem a budeme o něčem mluvit, pojď se mnou. Tak jsem šel s ním, no a ten kluk byl Petr Kellner. A ta schůzka byla o tom, jak prostě začít, jak zakládat privatizační fondy. A když se mě ptali, jako jestli bych s nima chtěl pracovat, protože umím anglicky, tak já jsem byl haul a říkal se, hele, já nevím, jako já mám dobrou práci, tady jsem prodával ty kojenecký šaty, že jo, pro ty Vietnamce. Mám tady dobrou práci, já si to musím rozmyslet, jo. No samozřejmě, že jsem už věděl, že jo, ale ještě jsem si to týden rozmyslel, ještě jsem rozdal všechny ty kojenecký šaty, co jsem měl v té modré brašně od Forda Charouse a potom jsem šel k ním, no. A to bylo 11. listopadu 1991. Jaký vůbec byl Petr Kellner? Jaký dojem na tebe udělal? Co jsi o něm jakoby zapamatoval? My jsme byli stejně starý, ale on byl skutečně jakoby o věk dál. Byl to hravej člověk, který uměl, on kalkuloval riziko. On nehrál tak, jak hrál třeba tykač, nebo prostě nehazardoval. No, on, když jsme prostě s ním měli schůzky, tak on vždycky říkal, jako tady máš jistý množství peněz a s tím podnikej a když ti to půjde dobře, tak dostaneš víc. A když ti to nebude fungovat, tak tě prostě přesadím někam jinam, ale nedělej si z toho hlavu. Byl člověk, který byl hravej, byl mladý tenkrát, že jo, a měl ohromnou podporu od lidí, kteří si už prošli podnikáním, což byl třeba Popovič, tehdejší generální ředitel Sklounionu. Měl prostě dobrý učitelé, lidi v něm věřili, on byl skutečně důvěruhodný, nebyl to žádný hajzl, on říkal, jako potřebuju dobrýho právníka a dobrou účetní, abych se držel na hraně, což tenkrát bylo nevídaný, protože každý tu hranu přestupoval. Nikdo nevěděl přesně, kde ta hrana je a každý ji přestupoval a ten Kellner se skutečně tenkrát na té hraně držel. Takže já ho vždycky vidím, jak sedí v té kanceláři, má nohy na stole, kouří červený Malborka s otevřeným oknem a prostě mluví tam s náma. Jo? A lituješ, že jsi od něj odešel? Ne, nelituju. Já jsem se dostal k té burze, potom Kellnerovi, protože já jsem u Kellnera dělal analýzu a analytika s takovýma dvouma starýma lidma, kteří přišli z výzkumního ústavu, ale Kellner nikdy jako moc neobchodoval na burze cenných papírů. Takže já jsem potřeboval prostě do toho prostoru, kde se obchodovalo a šel jsem úplně správně do žirokreditu. Takže nelituju toho, ale strašně mě chybí jako člověk, který mě tenkrát velice inspiroval a je mě hodně líto, že už není mezi náma. A toto byl důvod vlastně, že se chtěl víc jakoby přiblížit k té burze, proč si pak šel do Londýna, nebo byly tam jiné důvody? Nebyly tam jiné důvody, byl to přesně tohle z toho, že ten kapitálový trh tady měl jednu dimenzi. Obchodování s celýma papírama, s kuponovou privatizací. To byla jediná dimenze, který to mělo. A ten Londýn jsem věděl, že prostě nabízel tři dimenze, možná i čtyři dimenze. Jo, tam prostě ta infrastruktura toho kapitálového trhu byla 150 let a tady byla
4-5 let. Takže já jsem potřeboval prostě vejš, já jsem potřeboval dál, já jsem chtěl vydělat víc peněz, pracovat pro nejlepší banku na světě. Já jsem měl ambice tenkrát a ten Londýn a v tom Londýně jsem viděl vlastně tu schopnost a možnost to realizovat. Londýnská burza samozřejmě, nebo londýnský finanční svět je úplně jiný svojí velikostí a principy ale jsou v podstatě stejné. Jako, co vidíš ten zásadní rozdíl mezi Prahou a Londýnem? Té velikosti, nebo mluvil jsi o té dimenzionalitě, že tam prostě je to daleko širší ta škála činností, kterých se tam člověk věnuje. Co je ten hlavní rozdíl, který si tehdy spatřoval? Ty myslíš teďka nebo tenkrát? Možná i teď. Jo. Tenkrát to definitivně bylo tak, že tady vlastně to všechno začínalo a ten velký rozdíl byl to, že v Londýně vedli kapitálový trh analytici. Tady ho vedli tradeři. My jsme měli analytiky, ale tady nebylo co analyzovat. Ty podniky nedávaly o sobě nějaký skvělý výroční zprávy. Ten analytik tam musel volat, dolovat to z nich. Historie finančních výkazů tady nebyla. Za komunistů prostě nikdo nedbal na zisk. A ta bilance, která tam byla, tam měla hodnotu jenom té půdy a té haly, nic jiného. Prostě tam člověk jako si na tom nemohl vzít. Takže v tom 93., 4., 5., tak tady prostě ty analytici byli na začátku. Jo? Nebylo tady podhoubí, který by tě dokázal nasměrovat někam. Když jsem přišel do toho Londýna, tak ta analýza byla úplně jiná. Tam za prvně ty největší borci byli ty analytici a ne ty salesmeni. A ty analytici tam vlastně vedli celou tu investiční banku od začátku až do konce a oni říkali těm salesmenům, co ty salesmeni mají těm klientům říkat. A to ty klienti tady, když jsme byli, tak jsme měli tradery v Londýně, který prostě obchodovali zase pro někoho v Londýně. V tom Londýně jsme se dostali, jako jsem se dostal k analytikům těch fund managerů a k fund managerům. Takže ta diskuze a ta polemika byla prostě na úplně jiný úrovni a hlavně jsem neprodával, co si myslím já, ale prodával jsem vlastně ty výtvory, co dělali ty analytici. To byl ohromný rozdíl. Jak dlouho jsi vlastně v Londýně byl? 8 let. A já jenom k těm analytikům. A Pavel Kohout napsal takovou vtipnou knížečku, myslím, že se jmenuje Ďáblův slovník. A u analytiků je tam napsané, že to jsou bezradní a přeplácení trubci. Souhlasí s tím, nebo potkal z nějakého analytika, který by ti fakt dával jako dobré zprávy, nebo jsou to takoví ti analytici, kteří jdou cena akcie plus minus 10% a ten jako silný názor tam nevidíš? Jaká je tvoje zkušenost? Analýza není o tom, že dáš nějaký target price a že máš pravdu. Analýza je o tom, že rozkryješ vlastně, jak funguje sektor, jak fungují vztahy podniků versus jiný podniky, jak funguje management uvnitř podniku. Rozkryješ vlastně ty střeva toho sektoru, rozkryješ ty střeva těch podniků a do toho prostě vrazíš tu makroekonomickou úvahu. Analýza je o tom pochopit ten celek. Není důležitý, jaký ten podnik má target price, nebo kdy se tam dostane. Důležitý je, jestli ten podnik má budoucnost, jestli má dobrý management, jestli vytváří tu hodnotu, na kterou o který si ta burza myslí, že je korektní a jak ten podnik nějakým způsobem je zapojený do té infrastruktury kolem sebe a jak ten podnik reaguje na makrověci. Tohle to všecko tě mají naučit ty analytici. To je myšlení. To potom, jako co z toho uděláš, ten závěr, ten je tvůj. To není o tom, že ten analytik ti má říkat, co si máš myslet. To je o tom, že ten analytik tě má připravit na to, aby jsi si sám udělal názor. To je dobrá analýza. Ty jsi pracoval jako salesman v Londýně. A pak jsi pracoval i jako salesman v Česku. Je tam zásadní rozdíl mezi tím biznesem? Kdo byli třeba tvoji největší klienti? Jo, já jsem v Londýně v HSBC vlastně si sednul na ten Emerging Markets Desk. A já jsem měl ohromnou výhodu. Že? Já mluvím více řečma, skandinávsky, anglicky, francouzsky, německy. Takže já jsem byl jedinej na tom desku, který vlastně měl přístup, nebo který si udělal přístup k evropským klientům.
Já jsem prostě jezdil do celé Evropy. Do Francie, do Německa, do Rakouska, do Švédska. Všude jsem měl prostě klientelu a nechával jsem těm Britům, nebo přirozeně, ty Britové měli ty velký britský jména. Jo. To se změnilo potom ve Woodech, kde jsem víc těžil z těch mých kontaktů v té Anglii, který jsem jakoby nikdy si v té Anglii neudělal, ale znal jsem ty jména, znal jsem ty jména těch lidí, kteří tam seděli, protože jsem je pořád slyšel kolem sebe od těch kluků, kteří tam pracovali, a znal jsem ty house, jako byl třeba Flemings, Schroeders a tak dále. Takže trošičku se jakoby ten fokus změnil. V té Anglii jsem měl hodně těch velkých evropských investorů, jako je DWS od Deutsche Banky, nebo Dresner, Kleinworth Benson tenkrát, nebo různý jakoby penzijní fondy AXA ve Francii a různý takový ty fond manažery, který dělají ty běžný finanční aktivní produkty. A když jsem přijel sem, tak jsem si vzal celou tu Evropu sebou, ale ty největší peníze tenkrát byly v Londýně. A tak jsem se zaměřil na Henderson's v Londýně a na ty skutečně velký domy, které byly největší v Londýně. No a trvalo to třeba rok a půl. Pořád jsem s nima mluvil, pořád jsem je propojoval s analytikama. Já jsem měl takovou tu školu z toho Londýna, která byla de facto jim velice známá, že já jsem jim neříkal, co si myslí Wooden Company. Já jsem jim prostě dělal schůzky s analytikama, já jsem dělal schůzky s podnikama. Já jsem takovej manager, který vlastně jenom přihazoval znalosti mezi tím, který ví, a tím, který potřebuje vědět. Nějaký relationship manager, protože do toho to vlastně v tom Londýně potom dospělo. A tohle to jsem dělal úspěšně pro Wooden Company, takže Wooden Company potom začalo obchodovat se skutečně velkýma jménama, jako Fidelity, který byl úplně největší, a dostal se vlastně svým jménem na ten britský trh a k těm Američanům a k těm Britům, co tam prostě manažovali ty největší peníze. Tomasi, ty se v současnosti věnuješ korporátnímu financování, nedílnou součástí korporátního financování je dluh a respektive dluhopisy. Jak se na tenhle ten nástroj díváš? Desetiletý německý státní dluhopis v lednu překlopil pro investory po delší době do pozitivní bilance. Do té doby to byl asset, který spíše prodělával investorům. Jak se na tenhle ten investiční nástroj díváš? Myslíš si, že je možná renesance díky rostoucím úrokovým sazbám tohohle toho typu? Jo, určitě je to cyklická záležitost. A já se na ten dluhopis dívám tak, že je to kotva v portfoliu každého investora. A buď tam ta kotva je, nebo tam ta kotva není. Ona se dá nahradit, ale bez té kotvy si myslím, že dlouhodobě je složitý dát dokupy portfolio, který je bezpečný. Jo. A teďka, když nebyly ty úrokové sazby, tak jsem hodně kupoval korporátní dluhopisy a třeba i korporátní dluhopisy, které byly na úrovni BB, BBB, někdy jsem šel do Cčka, ale kde byly jisté imperfekce, které já jsem věděl, že neměly nic společného s tím, jak vypadá cash flow v tom podniku, ale prostě jsem tam se třeba stalo, že jim vypadnula možnost vyplatit jeden kupon, anebo že museli přefinancovat dluhopis po tom, co ten dluhopis skončil. A tyhle ty imperfekce vlastně relativně silný, dobrý podnik hodili z nějakého AAA do BBB nebo do C, a tyhle ty korporátní dluhopisy já jsem kupoval. Tenkrát, když jsem začínal vlastně v tom 2010, tak ty úrokové sazby na takovýchhle dluhopisech ležely kolem, nebo ten kupon na tom dluhopisu ležel kolem 6,5% A to jsem jako bral jako benchmark, že mi to přenese přes inflaci. Potom přišla doba, kde úrokové sazby korporátních dluhopisů tohoto kalibru
na konci Bčka leželi kolem 2,5 až 3% a to jsem už vůbec do toho nesahal. To riziko prostě je neadekvátní k tomu, kolik ten podnik je schopen vyplácet. A tak jsem začal dělat vlastně soukromý dluhopisy. A ty jsi zmiňoval, že v tom portfoliu chceš mít nějakou kotvu, ano. Která ti to stabilizuje. Říkáš, ty korporátní dluhopisy si v podstatě z portfolia vypustil kvůli těm stlačeným úrokovým sazbám, začal si dělat vlastní dluhopisy, ale to není pro spoustu lidí řešení. Co si myslíš, že by tam mohla být v současnosti třeba ta kotva? Jasně, já jsem začínal kupovat podniky, které jsou stabilní, velký, globální, generují hodně free cash flow a vyplácejí velkou část toho free cash flow v dividendách, jako je třeba ČEZ, jako je GlaxoSmithKline, Beecham nebo Shell, tak na těchto z těch podnikách já jsem vlastně stavěl tu kotvu, která mě umožnila vidět tu dividendu. Ta dividenda je jenom de facto obraz toho, že tomu podniku to jde dobře. A to je přesně to, co já jsem potřeboval jako kotvu do toho portfolia. A potom ta nástavba je možná spekulativnější, nese víc rizika, ale ten grunt jsem vlastně, ty dluhopisy, které jsem tam měl, tak jsem všechny nechal vymaturovat a nahradil jsem je těma velkýma globálníma, nebo skoro globálníma, či není globální, ale podnikama, které jsou stabilní a které mají dlouhodobě dobrou bilanci, silný cash flow. Máš v současnosti ještě nějaké veřejně obchodované dluhopisy, nebo už jsi všechno nechal vymaturovat? Všecko je to pryč. Jaký další z českých firm nebo firm obchodovaných na pražské burze máš v portfoliu? Zmínil si ČES, je tam ještě něco dalšího, protože Praha je trhem, který je známý svými dividendovými tituly. Máš tam něco dalšího, jako tu zmíněnou kotvu? Ne, tu zmíněnou kotvu tam mám jenom ten ČES. Jo, jako samozřejmě, myslím si, že i ten bankovní trh má smysl, ta komerční banka se mně moc líbí, ale já jsem ji zaspal. Ale já jsem měl jiný banky v Evropě. Chtěl bych možná, kdyby to šlo, tak reverzovat ten čas 2 roky zpátky a tu komerčku si koupit, protože tady samozřejmě ty úrokové sazby fungují a v Evropě nefungují. V Anglii možná budou fungovat, ale si myslím, že ta komerčka to má správně nastavený z té pozice toho net interest margin, že si skutečně bude zvedat, to není jenom očekávání. Nejsem si jistý, že tímto projdou francouzský a německý banky. Jako ty německé banky nefungují vůbec z hlediska bilance a ty francouzské banky jsou stabilní, ale myslím si, že ten net interest margin expansion nezažijou v době 2-3 let. Britové ano, ale nebude tak markantní jako tady. Takže kdybych tenkrát jakoby před 2 rokama měl tu správnou analýzu, tak bych tu komerčku nakupoval. Zmínili jsme soukromé dluhopisy, které vydáváš přes svoji společnost Bond Supermarket. Na co se zaměřuješ? Co vlastně děláš? Jo, to já na báze. Já nevyhledávám emitenty sám, já na to nemám čas, ani chuť a přicházejí ke mně. Takže já je jakoby sonduju a když se mě líbí buď to nějaký projekt, bývá to o projektech, ale i ty lidi kolem toho projektu, tak já s nima nepíšu žádný smlouvy, já měsíc prostě s nima žiju. Jezdím s nima, dívám se jim pod ruku, mluvím s nima. Musím být přesvědčený o tom, že ten člověk, který je emitent, má tu morální hodnotu, aby ten dluhopis chtěl splatit zpátky, že to není žádný hajzl. A musím být přesvědčený o tom, že ten projekt, který budou dělat, nejenom, že je nosný, ale že je natolik nosný, že je tam bezpečnost pro toho investora, která ta bezpečnost prostě musí být o tom, že je tam podkladový aktivum, který v případě, že všecko půjde špatně, se může rozprodat a uspokojit ty pohledávky těch investorů. Skončily nějaký dluhopisy, který si připravoval v defaultu? Ne, neskončily, ale byly dluhopisy, které se nesplatily včas a tam jsem já penězma z banky vykoupil ty investory, zaplatil jsem jim to nominále i ty kupony a nechal jsem si ty dluhopisy sám a vždycky se to splatilo. Dluhopisy jsou teď velké téma i z pohledu
dozoru nad kapitálovým trhem. Možná pojďme si říct, jak poznat takový kvalitní neveřejný dluhopis nebo kvalitní dluhopis vůbec. Co by podle tebe takový nástroj z pohledu investora měl splňovat, aby skutečně patřil do té škály těch bezpečnějších typů investic, jak ano. dluhopisy jsou ano. často zmiňovány. To podkladové aktivum je tam alfa omega. Když máš podkladové aktivum, tak potom nepotřebuješ vymýšlet nějaký kovenanty, že nesmíš tohle a tamto, ale prostě to podkladové aktivum musí spočívat v tom, že je tam buď to nemovitost, která funguje, která se dá prodat, nebo půda, která funguje, která se dá prodat, anebo zástava nějakých akcí, které jsou veřejně obchodovatelné. To jsou ty tři věci. To je prostě alfa omega, když máš krytej dluhopis, který má hodnotu nominále toho dluhopisu, tak začínáš dobře. Potom je tam důležitý mít agenta pro zabezpečení, kde ten tok těch peněz a ta výměna těch peněz proti těm věcem, které se do toho dluhopisu kupujou, tak on zabezpečuje. Je strašně důležitý mít SPVčko pro ten dluhopis, aby se to nerozpouštilo rovnou do podniku, ale aby to SPVčko fungovalo jako samostatná entita uvnitř toho holdingu a aby kdykoliv možno, tak se tato entita se vyřízla z toho podniku a dalo jí možnost buď to přežít tím, že SPVčko dostane jinýho správce, anebo že se to rozprodá. Jo, to jsou ty tři základní věci, si myslím, které to musí být: podkladový aktivum, správce a SPVčko na ten dluhopis. Já si někdy dluhopis, který by nebyl zajištěný třeba nemovitostí, kdyby to bylo zajištěné de facto jenom cashflow toho směnku. Podniku? Ano, dělám, kupuju si je sám a je to na emitenty, který já znám dlouhodobě a který nemají žádný větší finanční požadavky. Jo, je to třeba do 10 milionů, ale to jsou věci, které neprodávám dál. Beru to riziko sám. Že je dluhopis nástroj, který by si doporučil, řekněme, běžnému retailovému investorovi do portfolia? Ano. A musí být dobře nastavený, musí mít tu správnou konstrukci a ten emitent musí fungovat. Jo. Jak ta vůle, tak ta finanční záležitost u toho emitenta, který vydává ten dluhopis, musí být transparentní, musí být spolehlivá a ten investor, který ten dluhopis kupuje, musí mít přístup k informaci a nejlépe i přístup k tomu emitentovi a udělat ten homework a zjistit si to, co to vlastně kupuje. Jestli to není horký vzduch. Ale ano, jsou tady dluhopisy a jsou tady emitenti, který fungují a nemusí to být jenom malý podlimitní dluhopisy, který dělám já, ale jsou tady i veřejně obchodovatelné dluhopisy, které jsou vydané a které mají podkladové aktiva. A fungují dobře. Možná, že mají nižší úrokové sazby než ty, které vydávám já, ale ano, jsou tady. Pojďme ke startu projektu Pražské burzy, u kterého si od samého začátku byl. Já si pamatuju, když jsme o tom začali přemýšlet, tak ty jsi byl jedním z těch, který na ty schůzky chodili a který v rámci toho našeho brainstormingu jako fungoval a připravoval, prostě pomáhal nastavit ty prvotní pravidla. Jakému typu investorů, když se bavíme o investorech z pohledu dluhopisů, jakému typu investorů by si ten start doporučil? Co si myslíš, že je ten správný investorský profil pro tenhle trh? No, to je možná otázka, na kterou jsem nepřemýšlel. Já jsem třeba ten správný investor, protože mám zkušenost, ale i si dokážu představit, že úplně normální lidi si koupí, úplně normální investoři, kteří kupují otevřený podílový fondy, si koupí ETF-ko, index startu. Kdyby to prostě fungovalo tak, jak to funguje dneska, že přicházejí více a víc těch podniků, tak v jistý moment si myslím, že někdo tady bude schopen otevřít buď to ETF-ko, anebo už jsou, vlastně dneska jsou podílový fondy, že jo, který jeden z těch členů ty burzy má. A to rozmělnění toho rizika tam ještě není takový, aby se dalo mluvit o diversifikaci. Nicméně ta koncentrace těch podniků je tak dobře nastavená, že jsou to rostoucí podniky. A když se to zkombinuje, tento instrument, když se zkombinuje třeba s dobrým dluhopisem, tak máš základ a střechu.
To znamená, ten dluhopis ti neustřelí nikam a i když ti prostě ten fond toho startu ustřelí, já nevím, 20-30% mínus, tak je na tobě, aby jsi si vlastně tu míru, ty alokace přizpůsobil k tomu, kolik máš v těch dluhopisech a mentálně to přežiješ, možná i finančně to přežiješ. Takže já si myslím, že toto není projekt, který, nebo ten start není jenom pro lidi, kteří se v tom vyznají, ale je to pro každýho, ale je důležitý, že ten každý se zabezpečí s tím, že tam prostě má nějakou kotvu, která v případě, že ten start prostě nebude úspěšný, tak ta kotva bude fungovat. Ty sám si před natáčením, když jsme se bavili, zmiňoval, že podobný fond připravuješ, který bude zaměřený na české akcie a především třeba na trhu start. Mohl bys nám tento projekt třeba přiblížit, v jaké jste fázi a jak by to podle vás mělo fungovat? Ano. A pro koho to je určené? Jasně. Dělá to Roman Chlupatý a já. Vehikl je fond paragraf 15, což je fond pro friends and family, se tomu říká, podlimitní fond. Nebudeme to nějak distribuovat. Bude to pro lidi, kterým jak Roman, tak já už dneska jakoby sloužíme s našima finančníma službama, který nás se ptá, jestli máme ještě něco jiného než třeba dluhopisy, tak jim jsme schopni nabídnout i akcie a ty akcie skutečně budou český. A pro tyto lidi, kteří jakoby my máme nějakou vnitřní klientelu, máme skutečně tu rodinu, jo, i moje děti mají peníze v dluhopisech, který dělám já a rodina mojí manželky a tak dále, ale i máme přátelé, Romana a já, kteří dosahují na nějaký peníze, který potřebují investovat, takže těmto lidem jsme schopni tohle to nabídnout. A jakým způsobem budete třeba vybírat ty akcie? Budete si tam dělat nějakou vlastní analýzu? Nebo jak budete fungovat? Ano, toto je otázka dobrá. Já si myslím, že prvně začneme s tím, že skutečně zkusíme analyzovat všechny ty podniky, které tam jsou. Ono na nich moc, on jich je 9. Minus jeden podnik, který teďka odejde, že jo? Ten stavební podnik. Takže je tam 9 podniků. Já si myslím, že ta analýza... Je to tak, klusi? Je tam 9 podniků? Jo, říkáš to správně. Jo, že ta analýza proběhne teďka v zimě / na jaře a že potom si koupíme z každého podle váhy, podle tržní kapitalizace. Je tam jenom jeden jediný podnik, který kdybychom tam dali prostě milion pro někoho, tak si ho nekoupíme, protože nominál je vysoký, ale jinak... Všechny jiné podniky jsme schopní do nějaké jednotky koupit a vytvořit z toho nějaký vnitřní index. A takhle začneme. Máš ty sám zainvestováno v nějakých firmách na startu ve svých osobních investicích? Ano, mám jeden podnik, který jsem koupil a budu ho držet dlouho. Jo. Toto jsou investice, s kterýma jakoby nehodlám obchodovat, ale to jsou pro mě binární záležitosti, protože ty podniky jsou tak mladý a v takovém rozjezdu a ta budoucí hodnota je pravděpodobně, nebo doufám, větší než ta hodnota, která se dneska ukazuje v té ceně na burze cenných papírů a já určitě budu dlouhodobý investor v tomhle tom podniku. Co se týká toho celkového portfolia, tak tam asi už není tak důležitý, jak ten jednotlivý podnik je nahodnocený, ale tam je to víc, když se koupí index, tak je to víc o tom trhu, jak ten trh performuje, než jak jednotlivý podniky performují. My jsme to tak nějak jako naťukli celkově, zmiňovali jsme, že máš portfolio dluhopisy, a bavili jsme se teďka o trhu start. Co tvoje další investice, do čeho máš zainvestováno? Jako každý jiný chytrý Čech, tak jsem bohatý s tím, že vlastním svůj vlastní barák a mám ještě prostě pár bytů. Že? To je ohromný rozdíl mezi třeba Němcema, který už po druhé světové válce nedosáhli na to, aby si ten byt nebo ten barák koupili a proto 80% těch lidí tam pořád bydlí v něčem, co vlastní někdo jiný. My jsme tady v Čechách a ty lidi prostě úplně správně zareagovali, že... Už od roku 1990 tak každý chce bydlet ve svým. To je prostě základ bohatství toho národa.
A k tomu ještě ten stát odstřelil tu druhou penzijní nohu, takže ty lidi vlastně neměli vůbec možnosti vkládat peníze do burzy cenných papírů a finančních instrumentů, takže si za to kupovali byty a nemovitosti. Jo. Na tom to stojí a to si myslím, že je dobrá investice. Takže to jsou tvoje investice, my se na závěr každého hosta ptáme právě na jeho investice, ano. Ale také se ho ptáme, do čeho by chtěl investovat a zatím tak neučinil. Tak co je to u tebe? Já mám asi pozice ve všem, kdybych pozice chtěl mít. Spíš jde o to, že v budoucnosti budu zvětšovat svoje pozice v amerických IT podnikách, jako je CrowdStrike, jako je Mandiant, jako je Palantir, tak tam se chystám, že až prostě ty úrokové sazby, až ten trh bude seznámen s tím, kde bude finální konečná úroková sazba, tak ten trh se sklidní a ty valuace začnou fungovat a budou asi ještě nižší, než jsou dneska, tak se tam hodně dokoupím. A jinak prostě já jsem v tom portfoliu, co mám, tak nějak jako rozloženej a nevrtá mě to hlavou. Jo. A do čeho bys třeba nikdy neinvestoval? A protože tě dobře znám, tak ti to omezím, jo. Abys nezmiňoval kryptoaktiva. Dobře. Já bych nikdy neinvestoval třeba do ruských aktiv, protože jsem se tam hodně spálil v 90. letech. A já mám takovou filozofii, kde si říkám, tam, kde nevítají toho investora, tam nemá smysl chodit. A jsou státy, jsou země po světě, kde vyloženě toho investora používají jenom jako blbečka a naženou ho tam, jako Indonésie třeba nebo Rusko, a naženou ho tam, svlíknou ho a pošlou ho domů. A já jsem už prostě párkrát svlečenej o tom, tady odešel a je zima. A speciálně v Rusku. A to bylo docela aktuální teďkom v těchto dnech. Tomasi, díky moc za tvůj čas a za prima rozhovor, který jsme s tebou mohli vést. A díky. Já vám děkuju. Díky moc a těšíme se někdy příště. Přejeme hodně zdraví startu taky.